Takže čau lidi. Dneska na začátek bychom mohli vlastně říct šťastný a veselý, když už tady máme ty Vánoce. My vám vlastně chceme popřát všechno nejlepší do nového roku, krásné a veselé Vánoce. A prostě nenechte si je od někoho zkazit, od žádných lidí prostě. Netrapte se a prostě nedějte si zbytečně nějaký věci, blbosti prostě, který má vás, vlastně vás život, prostě já nevím, takový ty vánoční nějakoby prostě, buďte v klidu, Vánoce jsou vlastně svátky klidu. A vlastně my jsme si pro vás připravili... Možná jste se všimli, že máme tady list, takový papíry vlastně. A tam máme připravené otázky. Vlastně my to spojíme vánoční... Jo, ale neřekli jsme, že natáčíme vánoční speciál. No vlastně natáčíme vánoční speciál, to jste si asi mohli všimnout. A vlastně máme tady pět otázek. Já se vzal do dobe trochu divnou čepici vánoční, no nevím, vypadal v tom co divně, to je jedno. Pak já si nevzal nic, ale to je jedno. Takže vlastně máme tady pět otázek, vlastně vánoční tematikou. A my se vlastně budeme ptát a budu se ptát já Pěti a Pěťka se bude ptát mě. Takže já tu mám první otázku. Vlastně, jaký byl tvůj nejlepší dárek? Co jsi dostal za tvůj nejlepší dárek? No, nevím. Fakt já nevím. No. Já nevím. Tak nevím. Aha. No, já... A ty? Já můj nejlepší dárek byl asi mobil. Když jsem dostal vlastně mobil, tak to byl asi můj nejlepší dárek. A druhý nejlepší dárek to byl asi tablet, když jsem dostal. Ale pak ještě když jsem vlastně byl malý, tak jsem dostával vždycky takový ty modely a vlastně Hot Wheels, celou tu sadu a s tím jsem tak vždycky měl radost, tak asi tyhle ty tři věci. A další otázku tu mám. Nebo Péťa, to je jednou kdo. Co si přeješ k Vánocům? Co si přeju k Vánocům? Takže já si přeju vlastně k letošním Vánocům si přeju nový notebook a konečně budu mít spravený tablet, tak to asi si nejvíc přeju. Co se ti s ním stalo? Vlastně, no prostě dostal jsem tablet minulý rok k Vánocům, to už jsem říkal. A měl jsem o půl roku, šel vlastně, jel jsem vlakem a vlastně ve vlaku mi spadnul displej dolů a rozbil se displej. Já ti mám vlastně druhou otázku taky, co si přeješ ty k Vánocům? No. Takže boxovací pytel, určitě. Boxerky a... Sluchátko, nějaký. To stačí prostě, nějaký dárky. No, takže teď, Peťo? Jo. Co máte k jídlu vždycky? Co máme, jakoby, na štědrý den. Takže my, jako my jsme takhle dodržujeme, že nejíme na štědrý den prostě maso. Takže my máme k obědu, vlastně máme Kubu, nebo jak se tomu říká, tak to máme k obědu. A potom, jakoby, štědrovečerní jídlo, tak to máme kapra, normálně s bramborovým salátem. Já už tak těším, fakt hodně. A vy? To tu máte, no. No, takže máme řízek. Takže my máme dvě jídla. Řízek a kapra. S bramborovým salátem. Takže vlastně máte kapra jako my a pak ještě máte kuřecí nebo vepřový? Kuřecí. Jo. Tak a... Špičkový. Vlastně takhle. Máš rád Vánoce třeba takhle, jako jestli máš rád takový ty americký Vánoce, jestli máš rád americký filmy, ty vánoční nebo... Jo. Jo. Jako třeba většina rodin taky znám, že prostě oni nemají Ježíška, mají Santa Clausa tady v Česku. To prostě nemůžu pochopit, já nevím, já tady jsem v České republice. Tak když jsem v České republice, tak by se měl podle toho chovat, že tady vlastně je odlížová Ježíšek, žádný Santa Claus. To je vlastně z Ameriky, takže, nebo to je jedno, nebo Děda Mráz. Tady máme Ježíška, tak takhle, já to prostě takhle neberu. A pak tu mám ještě, koukáš se rád na pohádky, o Vánocích, nebo? Jo, třeba kouknu na Mrazíka, nebo na Popelku. No. Ano, takže to jsou vlastně, to už jsou vlastně všechny otázky, už jich bylo pět, prostě jo. Takže to by bylo vlastně k tím otázkám všechno. Já jsem se taky nezeptal. No tak, já se koukám. Já se koukám rád na pohádky, vlastně já je sleduju. Akorát se nekoukám na štědrý den, to nestíhám fakt, to mám fofo, takže to ne. Takže to už jsme opět asi pět otázek, že? Já, ty jsi se zeptal,
No. Který byl můj nejlepší darek od toho neřek. No tak tady byl tvůj. Jak jsi to řekl, ty jsi řekl vlastně. Jaký jsi tablet. Řekl? A já jsem to nevěděl. Co si přeješ? Jo, to jsi říkal. To jsem taky říkal. Takže to už je tady ty otázky a všechno. A já nevím, co bychom ještě tak vám mohli říct. Samozřejmě ještě jednou vám popřejeme fakt krásný Vánoce. Mějte si to, dostaňte dárky, které jste si přijali. Hlavně se nezabijte o vánočních prázdninách. Dávajte na sebe pozor. A do nového roku vstupte pravou nohou a dejte si nějaký vánoční přezevzetí. Fakt je to super, já jsem minulý rok si ho vzal taky, akorát jsem ho dodržel do půlky března a dal jsem si takový, že přesto mít vlastně tuční nebo jakoby bramburky, nedodržel jsem to bohužel, ale zkusím to zase letos. Vydržel jenom měsíc. Dva měsíce. Nebo, no. Takže fakt si nějaký dejte, je to fakt dobrý. A ještě vlastně teď, ještě to bude malý vlog. Chceme vám říct, že vlastně na Silvestra chceme natočit ještě silvestrovský speciál, který by vlastně byl možná drobet lepší než ten vánoční, protože ono jako do vánočního speciálu to není tak jednoduchý, prostě natočit vánoční speciál. Jakoby to prostě, jako omlouváme si, nemáme to žádnou výzdobu, to prostě jsme nestihli. Akorát jsem si dal tu čepici vánoční, takže snad to tak bude stačit. A fakt jako vánoční speciál není nic jednoduchého natočit, já už fakt nevím, co bychom do něj měli dát. Někdo to fakt bojí, že ho natočí přímo na Štědrý den a to fakt, to nevím, to bychom natočili. Jo a ještě nešlo. Ještě bychom mohli natočit challenge, jaký, to bychom mohli natočit. Ale bude to takový, no, bude nám trošku divně. Já už nějakej, rodu s líkem. To si potom řekne. Ale to bude průjem. No prostě těšte se hned po novém roce, natočíme vlastně challenge. Tohle v tom roce 2014 jsme to noc nenatočili, my se fakt omlouváme. Víte, jak blbnul, 2015 jsme to moc nenatočili. Takže doufáme, že 2016 tu sezonu natočíme mnohem lepší, měli bychom už možná mít i kameru. Takže aby jsme to fakt byli prostě fakt pěknou celou tu sezonu. A vlastně tím toho 1. ledna odstartujeme celou sezonu, třeba tím challenge natočíme. A pokusy jsme ještě nenatočili. Čeho? Pokusy nějaký. Ty jsme natočili, to jsme slibovali, že natočíme pokusy 2015 a natočili jsme. Jo. Tak natočíme na jaře pokusy 2016 a na to se těšte, vlastně teď by tam měl být Péťa, že jo? Těch pokusek. Já tam byl vlastně před těma dvouma rokama. Já nevím, co tam mluvíme. No to se ještě domluvíme, to je ještě na jaře. Takže toto fakt bylo nejočekávanější na tom naše kanály, ty pokusy, to jsme se pak nejvíc slibovali, to jsme natočili. Ale doufáme, že to natočíme podle času takhle. A ještě bychom mohli natočit vlastně i vánoční unboxing. Ale to zase taky nevím, ono to natáčím na Štědrý den. Prostě to je takový divný. Jako, já když navstanu dál, tak si ho prostě hned rozbalím. Já bych to asi nedal, prostě dostat notebook a ne, prostě já nevím, otevřít si to až 26. nebo 7. nevím, já bych to nedal asi. Když tak vám natočí Péťa, já možná na nějaký malý dárky jo, ale určitě na nějaký velký, to fakt bych nevydržel. Takže to by bylo asi tohle k tomu krásnému, nebo jestli se vám bude líbit pro nás jakoby krásnému vánočnímu speciálu všechno. A my se na vás těšíme u dalšího videa, vlastně video 2015 a 2016, to vlastně bude jakoby za dvou roku, nebo bude nový rok, takže na silvestrovský speciál. Takže doufáme, že se vám celý tento vlastně rok, co jsme natáčeli, líbily ty videa. A děkujeme vám za všechny lajky, komentáře, za like a prosím o odběr. O odběr tohoto videa a like. A, takže děkujeme a ahoj. Ahoj.